Dobrý den, dneska vás zdravíme opět z České republiky. Nacházíme se nedaleko Kutné Hory, konkrétně u našeho zákazníka Pia Suchdol. Jak můžete vidět za mnou, probíhá zde předsevzetí příprava předsevzetím kukuřice a jezdí tady souprava složená s traktorem John Deere, krásně obutý na novotážích a je agregován s univerzální kličičem Bednar Velsatil D8500 Profi, který v podniku zakoupili před 2 lety. Výhodou tohoto stroje je vlastně to, že má 6 pracovních orgánů v 6 řadách, takže nám krásně připravuje seťové lůžko v celém závěru stroje. Tento stroj je vybaven dneska radličkami, které zajišťují vlastně celoplošné podříznutí půdního profilu. Pro agregaci stroje s traktorem zde mají konfiguraci pravítka, takže je to pohodlně vlastně zavěšeno v ramenou stroje. Jak si můžete všimnout, tak traktor má dvojmontáže a i přesto je zde vlastně standardní provedení tažné oje bez prodloužení, takže nedochází k tomu, že by se při lomení například otáčení na soudatých nějak docházelo k tomu, že by tady bylo málo místa. Ten stroj je na to dobře přizpůsoben. Tažná oj je hydraulická, zde je velký hydraulický píst, takže při práci dochází k dobrému kopírování terénu. Velká výhoda všech vlastně strojů Bednar, včetně tohoto, je přední páskový smyk. Je to vlastně volitelná výbava, může to být například ještě řezací válec Thresh Cutter, který je například lepší pro to, když by podmínil velké množství mezipohodin a chtěl by třeba dělat podmínky s tímto strojem. Crash bar, můžete vidět velké vlastně segmenty toho páskového smyku. Co je důležité, stroj nebo ten páskový smyk je hydraulicky ovládán z kabiny traktoru, takže obsluha si může ten úhel přizpůsobit vlastně podle toho, jak jsou zrovna podmínky. Teď se dostáváme vlastně k pracovní sekci. Zde máme vlastně jednotlivé slupice, jsou zde dneska osazeny radličky. Co je důležité, tak stroj má vlastně jištění jednotlivých slupic, je pružinové, je horizontální a vypínací síla je nějakých 250 kg. Takže velmi dobrá věc, například i do kamenitých půd nedochází k tomu, že by se nám slupice mohla nějak poškodit. Stroj má 6 řad slupic, které vlastně jsou mezi sebou vzdáleny ty slupice nějakých 17 cm. Takže opět vysoká průchodnost a i například za velkých podmínek bez problémů stroj se neucpává. Důležité je taktéž vlastně světlá výška. Stroj má velkou vlastně průchodnost. Opět výborná vlastnost toho stroje při zpracování nějakých těžkých půd nebo při zapravování i poskyřnových zbytků po sklizni například kukuřice na zrno. Protože tento stroj není pouze stroj na přípravu půdy, ale je to univerzální kypřič pro mělkou podmítku po sklizni, hloubkové kypření do střední hloubky, ale taktéž pro předsevzetí přípravu. Velká výhoda je to, že máme umístěnou poslední řadu slupic za transportní nápravou, takže stroj například může pracovat i bez zadních válců. Dostáváme se vlastně k sekci, která následuje za tou řadou těch slupic, a to je tento páskový smyk, vlastně už druhý na tomto stroji. Ten je zde v tomto případě nastavitelný mechanicky a ten nám vlastně slouží k tomu, že nám finalizuje to seťové lůžko v tomto případě a krásně rozhoduje,
tu zadní vlastně tu hlínu před zadními válci. Takže zadní válce nám potom neslouží k tomu, že by to pole už jakoby nějak zpětně rovnali, ale už pouze tu půdu zpětně konsolidují a vlastně rozbíjí hroudy. Máme zde vlastně válec provedení dvojitý U-ring, můžete si všimnout toho profilování. Výhoda dvojitého pěchu spočívá v tom, že vlastně jednotlivé segmenty jsou do sebe zasazeny, takže dochází k tomu, že vlastně při práci nám dochází k výbornému čištění toho stroje. K dispozici je zde ještě například potom V-ring, ale ono záleží, jaké má kdo podmínky, takže vždycky ta výbava toho stroje spočívá čistě na zákazníku. Ještě bych zmínil, že tento stroj je vlastně kompletně hydraulicky ovládaný. My jsme tady prošli výbavu stroje, vlastně kypřiče versatilového profi, a teď tady máme možnost pobavit se o nějakých zkušenostech a názorech z praxe z využití tohoto stroje v podniku Pias Sudol s obsluhou stroje Martinem Nešvarou. Martine, já bych se chtěl zeptat, vlastně, co tady dneska, jak by na tom poli děláš, vlastně připravuješ, a co tady bylo provedeno předtím za práci a pod co teď připravuješ půdu? No, byla tady řepa cukrová, bylo to vlastně vzaný pod rejvákem od firmy Bednár, a teďka vlastně tady jezdíme ke kukuřicím, srážíme vlastně jakoby voračku poprvně. Jasný. A potom třeba za 14 dní se to bude brát po druhý vlastně a hned se bude do toho sejít. Jakou máš nastavenou přibližně hloubku? No, teďka nějakých, já nevím, asi 7 cm. Jo, takže, takže to, polovina toho, co stojí vlastně. Polovička, než bych to tam měl mít, nebo než to dělá do hloubky, to stačí na první stražení vlastně týhletý voračky, a pak se to když tak zahloubí podle toho, jak budou potřebovat čepové. Jasný. Potom vlastně máš tady moc pěkný takto na dvojmontáž obutí, což je vlastně ideální, jakoby ne, no, ale já jsem si chtěl zeptat, kolik tak s tím třeba přibližně jezdíš kilometrů za hodinu, jak by pracovní rychlost toho stroje, přibližný výkon, třeba kolik tak uděláš za den v dobrých podmínkách a spotřeba paliva? Jo, tak jezdím s tím, já nevím, 10 až 12 kilometrů vlastně, když to vemu, jo, a nechá se s tím udělat, já nevím, do těch maximálně do 50 hektarů. Jasný. Když to vemu jednoduše. Ten stroj tady má vlastně tady to pružinové horizontální jištění. Ano. Máte tady třeba jakby kamenité půdy, nebo jak to tady jsou u vás? Jsou tady kamenité půdy, a jako zpracovává to poměrně dobře. A ještě se zeptám, jak tady ten vlastně stroj, ten výběr toho stroje probíhal? Proč jste se rozhodli zrovna pro Bednára, nebo pro tady ten typ tohoto stroje? No, měli jsme ho půjčený v předloňském roce vlastně, a šéfům se to hrozně líbilo, tak vlastně se zakoupil tenhle ten novej stroj. Jasný. Je to vlastně jakby takový univerzální stroj na podmínky a i před stěhou přípravu, vy to tady v podniku využíváte? Je to více účelový vlastně. Vy to tady v podniku tady využíváte na oboje nebo jenom na předseťovou přípravu? No, teď je to na předseťovou přípravu vlastně, pak je to předseťovou přípravu v hřebce třeba, a na podzim vlastně se s tím skoro podrejvá, by se dalo říct, že jo, nebo hloubkově. Jasný. Dělá před hřepou vlastně k zimě, no.